Já vím, že tahle edice Stellar Crown už je tady nějaký ten pátek, ale dneska si společně rozvaríme. A od koho jiného než od ccplnet.sk. Celý kód Trapin6, jejich odkaz dole v popisku, nebo odkaz na jejich e-shop dole v popisku. A my sem otevří tenhle sen nový set, tady jsou s tou želvou jménem Terapagos. Tak jdeme na to, let's go. Takže dámy a pánové, nejdřív si tady představím tuhle krásnou probovou kartu s Tinkatonem. A jak všichni víte, já mám Tinkaton velmi, velmi rád. A já, když jsem viděl tohle pro, tak jsem si řekl, hej kámo, tohle přesně dělali pro mě, kámo, protože já si myslím, že Tinkaton je jeden z těch nejhezčích Pokémonů z 9. generace. A tahle probová karta rozhodně jde do alba, co si bude. Takže, teď tady máme kódík, který si určitě vezměte. Tak, skenujte, kdo chcete, kdo potřebujete. A my si tady jdeme vzít tyhle si tři balíčky, tyhle si nový edice. Máme tady dvakrát s Terapagosem a jednou se Cinderacem. Tak jo, tohle jako vždycky na večer a let's go. Jelikož Cinderace je jenom jeden, tak se ho necháme nakonec. A otevřel si tady tyhle si dvě želvy. Takže, moje čtyři karty z tohoto setu. A myslím si, že to budou ti sátři, protože ti sátři jsou fakt hezcí a navazují na toho Charmandra. Počkejte, já vám ukážu, na jakýho Charmandra myslím, že navazují. Toto Charmandra, což v tomto setu neotevřete, tohle je totiž speciální promo karta právě k setu Obsidian Flames, kterou dostanete v ETBčku, takže pokud chcete mít tuhle kartu, najdete ji v ETBčku, nerozbalíte ji tady v tomhle setu, jo, jenom ať víte. A teď celkově aj cenově celkem vzrostla kvůli tady tomuto setu za mě. Tak jo, jdeme se zpátky vrátit k otevírání. A tak jo, ale jdeme na to. OK, takže nám tady padla energie, která má zase nějaký nový prostě design vzadu. OK, why not? Fanrotom, Mienfu, Maurotom, Skorbany, Kofu, Mienshao, Okaberry, Raidon, Okaberry znovu a Iron Boulder. OK, kámo, první balíček, jdeme na druhý. Ale ty první balíčky vždycky tak nějak stojí celkem za prd, ono se to rozjde až těch dalších za mě. Ale aby se to vůbec rozjelo, protože já tady Stellar Crown otevírám poprvé, tak uvidíme, za něco padne. Tak jedna karta dopředu a let's go. Takže, psychická energie. Eevee, Riolu, Duraludon, Joltik, Togedemaru, Mewtwo, OK, kámo, jako obyčejný Ankomonko Mewtwo, why not? Krabová nebo, počkej. Krabo My Neighbor, dobře. Marowak, Impidimp a Zorora Holo. OK, poslední balíček. OK, tenhle balíček se Cinderace to musí zachránit. Cinderace, nakopneš mě stejně jako, nebo takhle. Nakopneš mě? Uj, Borče, hej. Tak jo. Dramatické dostávání se do balíčku, protože se zhora tu úplně moc. Ale jde, všechno jde, kde se chce. Tak jo. Takže obal na večer, jako vždycky, kódík, jedna karta dopředu a let's go. Takže, travní energie, Pavmeň, Fletchling, Meryl, Gossifleuru, toho Pokémon mám actually velmi rád, Gravity Gemstone, je to Gravity Gemstone, Koraidon, Papayaberry, Grieveyard, Vikavolt a OK, Garganacle EX z celého blistru. OK, tak aspoň jeden hit. Hele, aspoň něco se povedlo. Tak uvidíme se u dalšího videa. Adios, amigos.